si to projdu. To se jo. mi celkem líbí. To je hezký. Mně se líbí, že je to udělaný víceméně jako bludiště. Jo, je to tady takový zmatečný. Tuhle tu mapu opravdu moc dobře zmapovanou zatím nemám. Netuším tady, kde je co. Je to fajné, no. Z začátku je to opravdu takový bludiště. 3, 2, 1. Uí. A jedeme. No, tak to... že se střílí? Tou motykou. Jo, pravým, ne? Pravým, jo. Pravým tlačítkem vystřelíš. Ale střílej opatrně, protože to má cooldown. To je co? No jakože, když jednou vystřelíš, tak pak musíš čekat. Asi já nevím, necelý 2 vteřiny. Není to dlouhý čas, ale je to prostě... celkem dost. No. Je to dost na to, aby stálo to dát si pozor, než vystřelíš. Teď jsem viděl někoho, jak tě sejmul, myslím. Jo. Scheiße. Bá! Hajzlik, hajzlik. Sakra! Nedaří se, nedaří. A teď jsem někoho sejmul. Někoho dalšího. Ještě třetího. Ty jsi dal double kill. Ne, postupně. Jo. Dal si double kill, mě to tady píše, zdal double kill. Ale mám jenom 2 killy, já to jsem měl 1 kill předtím. No třeba ne, třeba to byl někdo jiný, to nikdy nevíš. Teď jsem tě sejmul, myslím. Je to možný. Akorát, že teďka jsem se... Ne, nepomstil, to byl tady tenhle ten týpek. Tak je skoro to... jsem se pomstil. Já vedu? Jo, já vedu. Aha. Šmej. Tak to víš, no tak já už mám prostě větší zkušenosti s tím, no. Sakra. Pojď sem. Pojď sem, ty odneštovic, poďobanej bastarde. Ty mluvíš jak ze hry o trůny. Jo. Ale ještě jsem slušnej. Mohl jsem použít i jiný slovo. Mejde. Ne, ještě silnější. Ti smrdí mě, střílej hned na spawnu. Jo, to je taková oblíbená strategie. Hej, já se teďka killím, tyjo. 22 už mám, he. Tohle to byla asi moje další oblíbená mapa. Jsem teď nemohl najít žádnýho týpka, než si mě sejmul. 24. Kámo. U 25. Ho! Yeah! To už je konec? Jo. A hele, kdo vyhrál? Nějaký mačo, ne? Jo. Já vím, že ty. Jo, nějaký mačo. Tak momentíček, já se napiju. Můžeme dát ještě nějakou hru Quakecraftu. Mhm. Teď jsem třeba dost... Farah. Farah. A tak jo, 0-1 třeba? Jo. Tak 0-1. Jo, kde dobře, jsi? Nevidím tady. Já už tě vidím. Napsal mi tam něco o nějakých guildách, oni jsou teďka tady asi nějaký guildy, no na tom musíme serveru. Zabít. To budu muset zkusit se udat nějakou guildu. Vez tak do guildy. Mohl bych udat guildu spolu s tím bráchovým účtem. A jaký to má výhody? Já nevím, psal tam o nějakým bonusu v těch mincích. Mince jsou na prd. Nejsou, za ně si pak koupíš vylepšení. Ty jsou na prd. Ano, naprosto. Třeba menší cooldown tady v tom Quakecraftu? Jo, ten je na prd.
Tak když seš mačo, který ani neumí zamířit, tak já, jo, menší cooldown je potom na prd, ale když to Ještě, že umíš. nikdo takovej z nás tu není. Tak jdeme na to. Haha. Sakra. Teď by se mi hodil ten menší cooldown. Dobré. Long shot. Double. Yes. Au. Dobré, daří se. Já ani ne. No, bo, jakože nijak extrémně, ale tak aspoň nejsem na nule. Sakra! Nějaký hňup s melounem na hlavě mě sejmul. A mám nějaký lagy. Tady ten hňup s melounem na hlavě, zase. A já nevedu. Vede ten hňupu s melounem? Já nevím. Neznám jeho jméno. Ale myslím, že ne. Myslím, že to není on. Já jsem druhý, obot. Tak kde je nějaký blbec, který můžu sejmout? Doufám, že nehledáš mě. To taky. Kdyby ses taky hodil. Sejmul mě ten maník s melounem, nebo co to je s takovým zeleným Ty předmětem. jsi taky maník s melounem. Fakt? Jo. Teď se mě všichni bojí, protože si myslí, že jsem ten druhý. No, vypadá to trošku podobně. Ale je tam pár takových nepatrných rozdílů. Třeba v tom, třeba ten, že on hraje líp. Ne, o moc. Víš, já byl v jeho věku. Dostal jsem nějaký achievement. Humiliation. To si pak musím podívat, co to je. Se pak musím podívat, co jsem ten achievement dostal. Dostal jsem, až jsem sejmul nějakýho typka, ale nevím proč. Protože nějakého týpka jsem sejmul už asi 150krát předtím a achievement jsem na to nedostal. To je hrozný, oni vystřelují skoro dvakrát za sebou a já musím čekat dlouho jak prase. Vždyť jsem říkal, že se hodí, když máš menší cooldown. No dobře, už ti věřím. To už je pak úplně jako kulomet. No, dobře, to už jsem jednou probíral. Ten kulomet, který vystřelí jednu ránu za půl vteřiny, není moc extra účinný kulomet, ale... No to dokonce je ještě víc než půl vteřiny. Tak co? Aj! Hele, 18 coinů? Proč, jak se to jsem dostal 18 coinů? Když jsem měl jenom 16 kilů. Tak na co si zajdem tentokrát? Co Survival Games? Survival games? Nebo dnes musíme paintball třeba? A Jo, tak. nebo ty TNT games tam jsou, ale... Ty jsi říkal, že jsou blbý a já ti důvěřuju. Tak paintball? Jo, dobře. Tak, zkusme ten paintball ještě. Čekám na tebe v lobby 1. Jo, vidíš, lobby 1, lobby 1. Co juice? Jo, jsem v lobby 1. Juice nemám rád. Lamente. Lamente, myslíš 5-1? Tak jdeme na Lamente 5-1.
Tak jo, zkusíme sladit s tým. Téma. Tým zkusíme. Ne, tohle nefunguje, zkusme. Ne. Jo, tak napiš tým red. Jo, vlastně. Lomeno tým red. Tým... Mezera? Mhm. The red team is already full. Aha, zkus to znova. A jaká je ještě barva? Zkus to ještě jednou. You are now in the red team. Jo, a zrovna tady nějaký MVP plus píše Team Red. Ha? Když ty se moc řídíš podle MVP plus, tady jde o to si zahrát, aby byla prdel. Ne o to, co dělá MVP plus. Hmm. A tak když máme v týmu MVP plus, tak to je výhoda. Mi vybírat terče. Za sekundu. Tak a jedeme. Tyjo, to je nějaký divný, takovej růžový labirint. Je to tady, je tohle to další taková trošku labirintovitá mapa. No tak, sej mi toho hňupa. Yes! To je radosti z jednoho killu. To je radosti z jednoho hňupa. No. Tak co, z ničeho se musím radovat. Kurně, já už si musím vypnout ty ohňostrojovitý koule. Já když střílím, tak to dělá ohňostroje. Jak to, že ho to nesejmuje? Nesejmulo. Kolikrát... Nesejmuje? Kolikrát ho musím sejmout? Jednou. Tak to nejde. A počkej. Já jsem střílel do těch červených. Tak do červených nestřílej, ty jsou naši. A jo. Většinou hrách, ať jsi jakýkoliv typ, tak se zobrazuje nepřítel červený. No tak teďka jsme, tak my jsme v červeným týmu. Jo, ve většině hrách, ale nezáleží v jakým seš týmu, prostě nepřítel je většinou červený. No dobře, tak tady to je trošku jiný. Jsme červený tým, takže jsme červení. Jsem si až teď uvědomil, že z boju proti žlutým, tak... Jo. Bojujeme proti žluté hrozbě. Myslíš Aziaty? No, něco na ten způsob. Něco v tom smyslu to tak nějak bude asi, no. Ou, TNTčka. To prčic. Nějaký hazel mě oslepil. TNTček se nebojím. Som hero. Nějaký blbeček mě oslepil. Aspoň je to podobný. A sakra sakra. Kurňa, tamhle toho hajzla chci sejmout prostě. Ježišmarek, kdo do mě furt střílí. My to projíždíme. Já bych řekl, že ten žlutej tým. Neser. Je, já jsem teďka střílel po žlutý kytce. To by se Greenpeace nelíbil. No třeba oni zase střílí po červených kytkách. Já myslím, kurva. Nic nevidím, teda vidím jenom před sebe. To je ono. O tom jsem před chvilkou mluvil. Ne. Blindness. Za chvilku to přejde, musíš prostě počkat. Jo, už to přešlo, ale už jsem mrtvej. To přešlo a teďka vidím vedle sebe žlutýho. Já se zkouším dostat do jejich základny. Mám na to takový extra plán. Těmi tunely? Ne, tunely. Jednou takovou tajnou cestičkou. Ukáž jakou. Chci vidět. Bych se tam nejdřív musel dostat.
Yes, jsem tam. A teď jste mrtvý, hošani. Vodní cesto? Ne, vodní. Není nějak extra vodní, ale nějaký hajzlík z našeho týmu, co jsem dostal přede mnou, teďka to je na prd. Takže zkusme to jít tudma. Teď už jsem hodně blízko jejich základně. Až dovnitř do jejich základny se nikdy nedostanu. To není možné. Dostat se přímo až do základ... Hej, žlutí byli v naší. How is it possible? Nebo já nevím, možná se jde dostat až přímo do základny. Hej, jo, nějaký blbeček od nás nám dostal. Hej, dobrý borec, he. A jo, tudy to jde. Jo, jdu do jejich základny. Teď jsem velký borec. Uá, sakra, došla mi munice. Ty vole, na mě tam vyleze 5 žluťáků a mě zrovna lidé munice. Stejně bys byl mrtvej. Ale možná tak 3 bych vzal sebou. O tom pochybuju. Jo, pochybuješ? Jdem to vyzkoušet. A kudy se dostanu tady takhle? Já nevím, teďka už se pro tebe vracet nebudu. Tak ty... A! Sakra! On na mě vyskočil zpoza rohu! Hele, tady je žlutý sráč. Na druhou stranu ty rachety tomu dodávají takovou realističnost, jak to tady bouchá. Realističnost. Jako je to... Ty, ty výbuchy. Hovno vidím. Opakuj, hovno vidím. Tak když aspoň to hovno. Lepší než nic, no. No. Jdu takovou tajnou cestou. Šajde. Jo, tajnou cestou. Tady tajných cest moc nenajdeš. Protože o všech těch tajných... Nevím jenom já a dalších party. O všech těch tajných cestách... ví všichni ostatní. Vážně, já... Co to bylo? TNT Rain. Já myslel, že jsi zkoušel beatbox. Ne, my už jsme prohráli. No nic. Asi bych šel jinam. Já jsem tak zklamanej. Hunger Games. Hej, ale jsem teďka v jejich základně, konečně. Hunger Games. Jo, pojď zkusit Hunger Games. Jedný Hunger Games. No, počkej, kolik je? No nic, takže tohle to bude z dnešního dílu všechno. Já se tady s váma zatím loučím, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud mi se něco sdělit, můžete napsat do komentářů. Pokud se sledovat má videa i nadále, můžete dát odběr na můj kanál. Tímto se tady s vámi zatím loučím a ahoj!